snášlo 100 vedle sebe a trhali jsme to rukama. No a jeli jsme škup, a 100 lidí vedle sebe šlo a nebyla sekačka. Na vojně. Na vojně. Se v Trebišově zažil a jsem tam tím mačka. Tak směrově ne, na peron. Na peronu. Určitě. Kolik kucí? Jo? Paráda. Poletitím drám. Pour protéger,